Já jsem vlastně v poslední dnech vás slyšel opakovaně zmiňovanou jako představitelku nějaké nové vlny dokumentu. Vnímáte, že se ta forma, že se ten žánr nějak posouvá? Já si myslím, že teď, nebo je tak to cítím já, jo. Jakože trošku je na čase to právě někam jako posunout. Že nemám úplně teď pocit, že by se něco někam jako posouvalo, že bych viděla něco, co by mě vyloženě jako inspirovalo. Tady proto, abychom si řekli, že KVIFF TV tady nebude jenom po dobu festivalu, ale vlastně první den po festivalu s náma bude zůstávat dále celý rok. Režisérka a zároveň spoluautorka scénáře filmu Nadějné léto, paní Sadaf Foroughi, a herečka filmu Leily Rashidi. I would like to thank you to be here because I think the film is completed with you. Without you it doesn't mean anything. Thank you very much. My first international film happened in Barrandov Studios, and I think somewhere near Brno. There is no word in English where you can say a B, an R and an N in a row. Tady totiž na festivalu, pokud máte možnost na ty filmy chodit, tak víte, že je jako opravdu taková velice přátelská a vstřícná atmosféra. Režisér a zároveň autor scénáře Jonas Trueba, herec Vito Sanz a producent filmu Musíte se přijet podívat, Javier Lafuente. Hi, good evening. Dobrý večer. Jahoj. I want to tell you that you have to enjoy the film and you have come to visit us and you have to see the film, so we are all together. The film ended up being nominated for 7 Oscars. I won the Best Actor, and that brought me, as my first international film, to Prague to film here, and I've loved it being here ever since so many times. And thank you all for coming tonight, and this is what that story was about. Thank you, Helena.